Kontrolujete partnerovi telefon, když je ve sprše? Scrollujete jeho zprávy, prohlížíte, kontrolujete, vyslýcháte? A nebo zase naopak, když to začne být vážný, máte tendenci se stáhnout, utíct, nemůžete v tom být? Tohle není o našem charakteru. To není o tom, že jsme špatní nebo nejsme vhodný pro vztah. Je to o něčem, co se nám stalo velmi dávno. A my si to už ani nepamatujeme. Pojďme se na to podívat do větší hloubky. A hlavně, pojďme se podívat, co s tím můžeme dělat. V 50. letech přišel britský psychiatr John Bowlby s tehdy revoluční myšlenkou. Jednoduchou a vlastně logickou. Dítě se rodí s biologickou potřebou vytvořit si vazbu na pečující osobu. Dítě by bez té vazby nepřežilo. Ale co je důležitý? Tahle vazba, to, jakou si vytvoří, to, jakou se naučí si vytvářet, předurčuje jeho vazby v budoucnosti. Vazby s rodinou, vazby s přáteli, vazby s partnery. Začněme s tím, když to funguje dobře. Říká se tomu bezpečná vazba. Dítě s bezpečnou vazbou mělo rodiče, který byl dostatečně přítomný. Nemusel být dokonalý. Stačilo, byl dostatečný, byl předvídatelný, byl konzistentní. Dítě se mohlo spolehnout na to, že tam ten rodič bude, když ho bude potřebovat. Když brečelo, potřeboval podržet, rodič tam byl. Nemusel tam být pořád, ale dítě vědělo, že když ho bude potřebovat, tak tam bude. Děti s úzkostně ambivalentní vazbou zažívali rodiče, který tam někdy byl a někdy nebyl. Často to byli rodiče, kteří například byli alkoholici. Často to byli rodiče, kteří sami vlastně trpěli úzkostně ambivalentní vazbou. A tenhle ten vzorec, jak si budeme povídat, předávali dál. Bohužel jsou i samozřejmě podstatně hlubší důvody. Rodiče, kteří třeba fetujou. Zkráceně rodiče, kteří v nějakých chvílích byli velmi milující a dítě to poznalo, čili znalo lásku, a v nějakých chvílích nebyli. Dítě s vyhýbavou vazbou mělo rodiče, který byl fyzicky přítomen a zajišťoval všechny základní životní potřeby, jídlo, čistotu, bezpečí, ale nereagoval na emocionální potřeby. Byl tam fyzicky přítomen, nebyl tam emočně přítomen. Často odmítal emoce dítěte. Z jakýchkoliv důvodů. Možná, že pro něj samotný bylo ohrožující, možná, že on to neznal od svých rodičů. Kdykoliv dítě projevilo nějaké emoce, brek, strach, slyšel akorát neřvi, co zase je, proč křičíš, proč brečíš, co chceš, nech mě bej. Takže se dítě vlastně naučilo, že nemá smysl emoce vyjadřovat. Že mu nikdo nepomůže, že nikoho nezajímají, že jsou na obtíž. Dezorganizovaná vazba. Tohle je ten nejtěžší typ vazby. Pro dítě s dezorganizovanou vazbou byl primární pečovatel zároveň zdrojem bezpečí a zároveň zdrojem ohrožení. Často to byli rodiče, kteří sami procházeli a nesli nějaké trauma. A mohlo se v tu chvíli jednat o fyzické, psychické násilí, i když třeba neúmyslné. Bohužel často i sexuální. A mozek vlastně tuhle situaci nevěděl, jak zpracovat. Tohle všechno vůbec nemluví o našem charakteru. Mluví to o tom, co se nám stalo někdy dávno. Ale co je důležitý, není to doživotní rozsudek. Můžeme s tím pracovat. Teorie attachmentu vlastně nakonec není o tom, že nám někdo ublížil. Teorie attachmentu nám může pomoci porozumět tomu, jak se uzdravit. Děkuji vám za pozornost a pokud vám tohle video pomohlo trošku více porozumět vám nebo vašemu partnerovi a možná dokonce přiblížit se více ke společné bezpečné vazbě, budu rád, když napíšete do komentářů.